Pokud s kliky začínáš a nezvládneš ještě provádět pánské kliky s vlastní váhou, vol kliky s vyvýšenýma rukama. Výšku opěrného bodu postupně snižuji až k pánským klikům. Abys mohl dosáhnout maximálních výsledků v přeměně postavy, budeš muset klik dřív či později stížit natolik, aby pro tebe představoval dostatečnou výzvu a mohli si dlouhodobě aplikovat progresivní přetížení.